Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsou tady po nějaké době opět spotřebované produkty. Mám tady to obrovitánské množství, takže se připravte na takový celovečerní film a já zatím nevím, jak dlouhý ten film bude, ale mám tušení, že to bude nadlouho. A ještě než úplně začnu s těmi produkty, tak bych se vás chtěla zeptat, protože vím, že tenhle ten formát spotřebovaných produktů patří k nejsledovanějším tady na mém kanálu a obecně asi na i dalších kanálech, ale zajímalo by mě, jestli chcete tady v těch videích vidět i produkty, které se tu objevují opakovaně, protože já prostě některé věci si kupuju pořád do kolečka, takže myslím si, že snad v každých spotřebovaných produktech jste viděli třeba šampon od Head & Shoulders, protože to je prostě něco, co v mojí koupelně nikdy nechybí. A jestli teda tyhle ty věci chcete taky vidět, anebo jestli by vás zajímalo spíš vidět třeba jenom věci, které jsem vyzkoušela poprvé a jestli se je třeba koupím znovu, nekoupím znovu. Mně osobně přijde zajímavé vidět i to, že lidé prostě ty věci, které chválí, používají pořád opakovaně, ale zajímalo by mě, jak to máte vy. Takže když tak dejte vědět dolů v komentářích a já se pokusím potom další díly tady těch celovečerních filmů tomu nějak přizpůsobit. Tak a když už jsem vzpomněla Head & Shoulders, tak nechybí ani tady v tomhletom spotřebovánu. Mám tady tuhle miniaturu šampónu a tady tohohle kondicionéru a i tady ten kondicionér si zcela určitě koupím znovu. Měla jsem už i plné balení a fakt mi jako vyhovuje, takže tohle je prostě moje naprostá stálice. Co se týče šamponu, mám tady ještě tady tenhle ten od značky L'Oreal Professional. Je to Absolute Repair Lipidum, nějaký šampon na poškozené vlasy. Jako je skoro celý spotřebovaný a docela mi vyhovoval, ale asi tak do půlky toho balení, potom mi nějak vyhovovat přestal. Měla jsem ho na vaně docela dlouho, takže je možné, že už prostě jenom jako prošel. Nevím, každopádně měla jsem z téhleté řady i jiné šampony a celkově to není prostě moje nejoblíbenější řada, takže do budoucna si asi tady z téhleté řady už nic kupovat nebudu. Co se týče péče o vlasy, mám tady ještě tenhle ten kondicionér od značky Pantene, je to z jejich řady Micellar Purify and Nourish. Tenhle kondicionér nebyl podle mě nic moc, jako ty vlasy se daly nějak rozčesat, ale přišlo mi, že ji nějak zvlášť nevyživil a určitě ho znovu potřebovat nebudu. Z vlasové kosmetiky tady mám i tyhle ty luxusní deluxe vzorečky od značky Alterna, je to z jejich kaviárové řady. Tohleto konkrétně byl Replenishing Moisture Conditioner and Shampoo, a to znamená pro suché vlasy, výživný, hydratační. Ten kondicionér byl super, ty vlasy po něm byly opravdu jako vyživené, byly jemné na dotek, dobře se rozčesávaly, takže ten bych si klidně znovu koupila, ale ten šampon mi bohužel nesednul, dělaly se mi po něm strašně lupy. Po některých šamponech se mi to prostě stává okamžitě po prvním použití, nevím, bude to asi nějakou látku, která je v nich obsažená. Každopádně bohužel tenhle ten šampon mi teda absolutně nesednul, takže jsem ho dopoužívala poměrně s odporem, ale ten kondicionér byl fajn, takže ten bych si klidně koupila znovu. Nicméně celkově já prostě pořád jsem nějak nepřišla na chuť té drahé vlasové kosmetice. Já tam prostě až takové rozdíly nevidím. Když tak mi schválně napište do komentářů, jestli vy prostě preferujete drahou vlasovou kosmetiku, jestli opravdu na svých vlasech vidíte takové rozdíly, že vám to za tu investici stojí. Já už jsem totiž vyzkoušela spoustu značek jakoby luxusní vlasových řad, ať už je to Alterna, nebo třeba Kerastase, nebo i ten L'Oreal Professional je jakoby vlastně profesionální vlasová kosmetika. A měla jsem i Goldwell, myslím, a ještě nějaké další značky, ale já prostě nevidím rozdíl mezi tím, když si myju vlasy tady tou drahou kosmetikou a klasickou drogérkou. Prostě nevidím. Samozřejmě může to být dáno typem vlasů, já mám prostě silné vlasy, husté vlasy, zdravé vlasy, takže je to pochopitelně asi tak jako něco, co ovlivňuje ty účinky. Asi pokud máte nějaké poškozené vlasy, tak nejspíš nějaké aktivní látky třeba oceníte víc než já, nevím, ale každopádně mě zatím žádná profesionální řada nepřesvědčila, tak mi schválně napište, jak to máte vy, případně mi napište tipy na produkty, které si myslíte, že by mě mohly přesvědčit, že ta profesionální vlasová kosmetika stojí za to. Co se týče vlasové kosmetiky, mám tady ještě Taft lak, tady ten červený. Ten je starý tak 5-6 let možná. Myslím si, že jsem ho měla v době, kde jsem se nastěhovala do svého bytu, což je už možná dokonce 7, ne 6 let si myslím.
Já si lakuju vlasy možná až dvakrát za rok, takže mi lak na vlasy vydrží opravdu dlouho. Tenhle mi nevyhovoval, vlasy strašně slepoval, ale tím, že já si je fakt lakuju jenom když chci nějaký super uliznutý drdol, tak mi to až tolik nevadilo, ale nedoporučila bych ho a znovu bych si ho určitě nekoupila. Co bych si znovu taky nekoupila, je tady ten suchý šampon od Elsev, je to nevím přesně z jaké řady. Každopádně já jsem měla dva. Jeden jsem vám ukazovala už v nějakém předchozím videu, ten byl hrozný a tenhle byl hrozný taky, takže tohle to není typ suchého šamponu, který bych se znovu koupila a určitě já zůstanu prostě u Batistu. Tak, teď bude následovat výčet produktů do koupele a mám tady tenhle ten Tutti Frutti Bath and Shower Gel. Tenhle ten byl z vůní melounu, takového klasického růžového a cukrového melounu. Ta vůně byla extrémně intenzivní, fakt jako jste vonili ještě dlouho po té sprše, ale byla to taková ta umělá melounová vůně. Spotřebovali jsme to, ale znovu bych to určitě nepotřebovala. Je to od značky Farmona, prodává to Notino a já jsem tady ten sprcháč dostala k nějakému nákupu na Notinu, ale neměla potřebu jako si tenhle konkrétní určitě znovu kupovat a nějak celkově mě to moc nezaujalo. Jinak je to 500 ml a stojí normálně asi stovku, si myslím. Pak tady mám klasickou Baleu a tohle je naopak vůně, která se mi moc líbila. Měla jsem ji z loňského léta, je to právě taky meloun a karambola, ale myslím si, že to nebyla limitka, že ji normálně koupíte a tohle to byla fakt krásná letní ovocná vůně, kterou bych si klidně pořídila znovu. Obecně sprcháče od Baleji jsou podle mě nejlepší poměr cena výkon, protože já od sprcháče očekávám, že mě umyje, nic dalšího nepotřebuju. Tak dodělali jsme i tenhle ten sprcháč od Avonu. Sprcháče od Avonu jste u mě mohli už párkrát vidět. Já jsem loni v jednu chvíli nakoupila zásobu, když byly v nějaké akci. Tohle to byl teda Winter Magic, Apple and Black Cherry. Byla to taková ovocně kořeněná vůně, jako měla být vánoční. My jsme ji teda dopotřebovávali ještě někdy v květnu, ale upřímně řečeno, tahle mě moc nezaujala. Máme asi od toho Avonu oblíbenější sprchové gely, ale asi až spotřebujeme zásoby, tak už se k těm sprcháčům znovu vracet nebudu. Nejsou jako špatné, ale prostě za pár korun v drogerii seženete úplně to samé a je to přece jenom jednodušší, dostupnější a ve výsledku možná i levnější. Když jsme u těch levných, dopotřebovala jsem tuhletu pěnu dokoupila od značky Balea. Tohle je litr, ne, 3/4 litrové balení a stojí asi 40 korun. Bylo z vůní jablka a ještě ničeho a mandlového oleje. A já jsem tam opravdu hodně cítila to jablko, ta vůně byla velice pěkná, ta pěna hezky pěnila, nebylo jí potřeba dávat nějak extra mnoho, jako vydržela mi fakt na hodně koupelí. Myslím si, že jsem ji měla doma přes rok, ale konečně jsem ji teda dodělala a určitě bych neměla problém si ji koupit znovu a nebo třeba vyzkoušet nějakou jinou vůni od Balej. Myslím si, že za tu cenu ta pěna je úplně v pohodě a zase pro mě prostě pěna do koupele je o tom, že napění, že hezky voní a že mi zpříjemní tu koupel. Nemyslím si, že to je produkt, od kterého bych čekala nějaké zázraky. Takovou luxusní variantou, nebo v uvozovkách luxusnější variantou sprchového produktu je tady tenhle ten sprchový gel od Rituals. Je to ten jejich sprchový gel v pěně, ale když ho vlastně jakoby vystříknete na ruku, tak on má takovou gelovou konzistenci, tu pěnu teprve jakoby ze sebe vytvoří. Není to třeba jako když máte takové ty pěny od Nivea, které okamžitě jdou prostě do té pěny. Tady v tom produktu zcela určitě ještě něco je, ale asi došel hnací plyn, protože už z toho teda nic neleze. Mělo to krásnou vůni Sweet Orange and Cinnamon, byla to nějaká vánoční edice, takže taková jako kořeněnější vůně. Byl super, já mám Rituals velice ráda, myslím si, že mají krásné vůně, povedené vůně, velmi jako luxusní vůně, ale jak už jsem říkala, já od sprcháčů toho zase tolik neočekávám a tudíž nejsem úplně člověk, který by za ně dával prostě třeba, já nevím, 300 nebo kolik tady tyhle ty sprcháče stojí. Je to něco, co si dopřeju čas od času, ale určitě pravidelně si to kupovat nebudu. Tak, potom tady mám tuhle tu pěnu, taky tohle je teda klasická pěna na holení, je to od značky Isana, což je značka Rossmanu, myslím, taková ta privátní. Tohle bylo strašný, to vůbec prostě neklouzalo, jako jo, pěnilo to, vonilo to
řekněme, jako borůvky, ale tu pleť to podle mě nějak jako neošetřovalo a nepřišlo mi, že by to nějak usnadňovalo holení. A běžně používám gely od Balej a ty mi přijdou jako daleko lepší, že daleko lépe po nich ta žiletka klouže. Tohle to tak jako sedělo na té pleti a nic moc to nedělalo. Já se přiznám, že jsem to teda koupila omylem, já jsem si myslela, že to je gel a ona to byla pěna a v budoucnu bych ji určitě znovu nepotřebovala. Tak, potom tady mám takovou jako blbost, jo, kterou bych se nikdy sama nekoupila. Je to ten kávový peeling od Frank Body. A tohle to byl teda nějaký vzoreček v nějakým goodie bagu ze Sephory nebo od někud, nevím, prostě nějak se to ke mně dostalo. Tohle to je podle mě největší blbost na světě. Já jsem potom ještě 2 dny myla vanu, abych z ní umyla veškerý to kafe. A myslím si, že když si uděláte klasický kafe s logrem a pak ten logr použijete ve sprše, tak dosáhnete úplně stejného výsledku a hlavně si sprasíte vanu takovým způsobem, že to prostě budete mít ještě hodně, hodně dlouho. Takže tohle to je fakt produkt, který vůbec nechápu, z čeho má vlastně takovou pověst, takový hype, protože podle mě ta pleť potom nebyla jemnější, nebyla nějak jako, řekla bych, opečovaná a zároveň to teda udělalo fakt neskutečný nepořádek v té sprše, takže tohle bych si určitě jako sama bych si to ani nekoupila, to se přiznám, že jako řekněme v uvozovkách jsem ráda, že jsem to mohla vyzkoušet a umýt si pořádně vanu, ale rozhodně to není něco, co bych doporučila a myslím si, že najdete na trhu daleko lepší peelingy, které budou mít lepší efekt a ještě navíc vám teda nezaneřádí celou koupelnu. Navíc musím říct, že při dlouhodobém používání já bych se docela bála, že to ucpe odpad, protože nevím, jak to máte vy, ale mě třeba doma vždycky učili, že nemám vylívat loger z kafe do odpadu, protože by se mohl ucpat, protože je to mastné, je to hutné a může to někde zatuhnout, že jo. Takže jako nevím, schválně mi když tak napište, jestli s tím máte zkušenosti a jestli třeba ten produkt máte rádi, protože mně to přijde fakt jako hrozná blbost a určitě bych to jako nedoporučovala. Tak z péče o pleť tady mám ještě 2 deodoranty, takovou naprostou klasiku, mám tady Rexonu. Já tady tyhle ty deodoranty, antiperspiranty ve spray používám jenom v létě vlastně na osvěžení během dne, jinak preferuju teda kuličky nebo tuhé antiperspiranty, ale Rexona je taková klasika. Nicméně tahle ta měla strašně moc v sobě takového toho pudru a když jsem se tím nastříkala, tak jsem musela odejít z místnosti, protože to se jako nedalo dýchat. Nedělá mi to úplně každá, ale tahle ta to teda dělala a tudíž tuhle to bych si znovu nekoupila. Tahle ta byla nějaká Tropical Flowers. A celkově musím říct, že na to osvěžení asi víc preferuju tady ty spreje od Nivea nebo od Dove. Přijde mi, že mají jemnější vůni a právě neobsahují tolik těch pudrových složek. No a druhý antiperspirant, který tady mám, je od Secret. A tenhle ten je z Classic Cocoa Butter. A myslím si, že tohle je teda verze, která se u nás neprodává, nebo možná ano, ale v nějakém jiném obalu. Já mám tuhletu přivezenou z Kanady a tohleto jsou antiperspiranty, které používám už nějakou dobu, vyhovují mi a patří k mým nejoblíbenějším. Je fakt, že tady ten s tím kakaovým máslem byl poměrně výrazný, co se parfumace týče, ale v zimě mi to za stolik nevadilo, přece jenom pod vrstvama oblečení se to ztratilo, takže to třeba se netlouklo s parfémem a tak dále. Takže jo, antiperspiranty od Secret určitě za mě fungují dobře. Tak potom tady mám typ produktu, který si vůbec nejsem jistá, jestli jsem vám vůbec někdy ukazovala. A to je odlakovač. Já se totiž nehty nelakuju až tak často, takže tím pádem nespotřebovávám odlakovač tak často. Tohle je od značky Kutex a tenhle ten konkrétní byl pro třepivé nehty, myslím Brittle Nails. A tohle je odlakovač, který jsem si přivezla z Anglie už před mnoha a mnoha lety, respektive teda takhle. Objevila jsem ho v Anglii v roce 2011. Myslím si, že tenhle konkrétní je z roku 2017, když jsem si ho tam koupila, ještě s jedním balením, které teďka dodělávám. A tohle je suverénně nejlepší odlakovač, který jsem kdy vyzkoušela, protože tenhle odlakuje úplně všechno, včetně třpytek, včetně různých takových těch efektových laků. Tohle fakt dostane dolů cokoliv. Bohužel,
Teď, když jsem byla v Londýně, ani loni, když jsem byla ve Skotsku, tak jsem tam ten odlakovač neobjevila, protože jsem si chtěla nakoupit zásobu a nenašla jsem ho. Tak buď změnili obal tak, že jsem ho nepotkala, a nebo prostě ta značka nějak zmizela z trhu, nevím. A každopádně takhle dobrý odlakovač jsem tady v Čechách ještě neobjevila a doufám, že se mi ho ještě podaří někde sehnat, protože tohle je jako fakt nejlepší odlakovač, který jsem kdy vyzkoušela a že už jsem jich vyzkoušela docela hodně. Když tak mi napište nějaký tip na váš oblíbený odlakovač, který myslíte, že dostane dolů úplně všechno a který se ideálně dá koupit u nás, protože budu si muset najít nějakou náhradu. Tak z oblasti péče o tělo jsem tady ještě našla od značky Pray. A tady tuhle miniaturu a krému, který byl speciálně určený na krk a dekolt. A měla jsem ho v Look Fantastic Boxu, takže je to tady ta 15 ml prostě butylka. Tenhle krém nebyl špatný, ta pleť po něm byla opravdu taková jemná, byl velmi jemně parfémovaný, nedráždil, ale já prostě nevidím úplně jako smysl, proč si na krk a dekolt kupovat speciální krém, protože pokud chci použít něco jako účinného, něco s aktivními látkami, tak použiju to, co si dávám na obličej, protože když je to dobré na obličej, tak proč by to nebylo dobré na krk a dekolt? A pokud chci použít něco jako jednoduchého, obyčejnějšího, tak prostě použiju klasické tělové mléko. Takže jako úplně tady v těchto těch specializovaných krémech na krk a dekolt jako nevidím ten smysl. A tady z těch 15 ml jsem bohužel jako nebyla schopná odpozorovat nějaký účinek, že bych jako si všimla nějakých výrazných změn, které by mě donutily si to koupit. Ale jako špatný určitě nebyl. A s řekněme použití na tělo tady mám poslední věc a to je dopotřebovaná vůně od značky Jo Malone. Je to jejich Wood Sage and Sea Salt. A pokud jste viděli takové to moje video s mými oblíbenými vůněmi na léto, tak tam jsem o téhleté vůni dlouze mluvila. Je to velmi svěží, jako hodně svěží vůně, ale taková netypická. Není to citrusová vůně, což je většinou to, co dělá vůně svěžími. Tahleta je fakt jako jiná. A je to zatím asi moje nejoblíbenější letní vůně od Jo Malone. Tak bych to asi řekla. Mám ještě od nich oblíbenou jednu, ale ta je spíš taková jako na zimu. A tohle je rozhodně vůně, kterou si budu kupovat ve velkém balení, protože myslím si, že tohle budu potřebovat znovu. Tak, teď se přesuneme na péči o obličej a mám tady micelární vodu, což je něco, co jsem spotřebovávala hodně dlouho. Tahle ta byla od značky Mixa, je to klasická 400 ml butylka, kterou koupíte normálně v drogérii. Já běžně micelárku nepoužívám, ale používám ji, když cestuju, protože mi to přijde jako nejjednodušší způsob, jak odlíčit oči i obličej. Tahle ta byla super, odličovala dobře, nijak mi nedráždila oči, což bohužel některé micelárky dělají. Ale tahle ta mi sedla úplně v pohodě, takže tu bych si klidně koupila znovu. Nicméně já mám teda trošku radši tady tuhle tu růžovou, teď na ní mám nějaký vlas tady, no, tady tu růžovou od Garnieru. Tohle to je teda malé 100 ml balení, tam ještě teda je, to ještě budu potřebovávat, ale tak nechtěla jsem to schovávat až do příštího videa. Tahle ta mi sedí asi o maličko víc než ta Mixa. Už jsem měla několik těch velkých balení. Tohle to je teda 100 ml balení, které jsem sehnala v Primarku. A zase je to prostě produkt, který si beru sebou na cesty. Tenhle ten má teda tu výhodu, že už je zabalený do 100 ml balení, takže se dá vzít na palubu letadla. Spotřebovala jsem tohleto velké 400 ml tonikum od značky Caudalie. Caudalie je německá. Ne německá. Je to francouzská farmaceutická značka, která se tam teda prodává v lékárnách. U nás si nejsem jistá, podle mě v lékárnách není, dá se sehnat teda přes internet. Já jsem si tohle objednávala z Look Fantastic, Cult Beauty, nevím, z nějakého takového e-shopu. Tenhle toner nebyl špatný, byl teda určený na citlivou pleť, neobsahuje tady žádný parabeny. A Bůh ví co, všechno, sulfáty a já nevím, tady spoustu věcí tady neobsahuje. Neobsahuje alkohol, což je teda taky důležitá věc pro mě. Já nemám ráda tonika, která obsahují alkohol, nerada je používám na každodenní bázi. Tohle to bylo vysloveně jako hydratační. Výhodou určitě bylo, že se dalo použít i přes oči, takže já jsem ho ráda používala hlavně ráno, že jsem si tím jakoby přejela i oční víčka pro případ, že by tam byl nějaký zbyteček maskary, ale
Neviděla jsem žádné velké účinky tohodle tonika. Já mám teďka jedno oblíbené, nebo teda už jsem vám vlastně v nějakých minulých spotřebovancích ukazovala od kliniku, takové to z té tříkrokové péče, varianta jedna pro suchou a velmi suchou pleť bez alkoholu. A tam u toho tonika jsem fakt měla pocit, že jako něco dělalo, že ta pleť byla taková jako jemnější a že mi pomáhalo nějakým způsobem tu pleť prostě zjemňovat a nějaká prevence pupínku, protože je to tonikum, které obsahuje malé množství kyselin. Tohle tonikum je teda neobsahuje a mně prostě přišlo, že nic jakoby pro tu pleť nedělalo. Takže příjemné bylo, ale znovu ho asi potřebovat nebudu. Když jsem mluvila o značce Clinique, tak tady mám spotřebovaný jejich Repair Wear Anti-Gravity Eye Cream. Tohle to je krém, který jsem vám podle mě ukazovala v nějakých objevech a přešlapech. A je to krém, který jsem především hodně ocenila přes zimu, protože je poměrně hutný. Já jsem ho používala teda na noc. A dá se použít i na den, nebo on je jako určený na ráno i na večer, ale pro mě zatím na ten den byl příliš hutný pod make-up. Pro někoho, kdo má hodně suchou pleť pod očima, tak si myslím, že bude vhodný i na den. No a já jsem ho teda používala jako noční krém, byl výborný a ta pleť po něm byla krásně hydratovaná a myslím si, že i taková vypnutá. A tohle to bude krém, který si určitě pořídím znovu, i když je poměrně dost drahý, myslím si, že stojí asi 1500, a tak myslím si, že po něm sáhnu znovu asi zase na podzim, abych ho měla na zimu připravený. Tak, pak jsem ze spodu šuplíku vydolovala tuhletu Pure Clay Detox Mask od L'Orealu. To byly takové ty jejich slavné masky, které původně byly tři, teď jich myslím víc, které prostě L'Oreal uvedl na trh. Tahle tam měla být čistící. Já jsem měla všechny tři ještě v době, kdy u nás nebyly. Přivezla jsem si je právě taky, myslím, že z Londýna. A byla právě tady ta šedivá, pak byla ještě, myslím, rozjasňující, taková červená. Ta obsahovala i nějaké peelingové částice. A pak byla taková zelená. A ta zelená mi nesedla vůbec. Ta červená jako tak nějak něco jako OK, a tahle ta v podstatě taky tak nějak jako OK, ale nepřišlo mi, že by to dělalo něco zázračného. Neměla jsem pocit, že by ta pleť byla nějak jako vyčištěná, vypnutá, a nebo prostě něco jako extrémního. Nedělalo to nic špatně, ale nedělalo to ani nic zázračného. Spíš bych tak řekla, že to nic nedělalo. Tím bych to asi uzavřela a znovu určitě kupovat nebudu. Pak tady mám tuhletu plátínkovou masku, je to Black Gold Dust Sheet Mask. A od značky Vitamasos. Byla to pleťová maska, kterou jsem měla v Look Fantastic Boxu. Bylo to černé plátínko, na kterém tu a tam byla taková zlatá třpytka, takže nevím, jestli to měly být teda ty kousky toho zlata. Každopádně ta pleť potom jako byla jemná, taková asi, jako bych řekla, vyživená. Tahle ta maska teda měla být purifying, měla být jako čistící. Zároveň ale i hydratační tady píšou a obsahovala teda údajně zlatý prášek a nějaký prach z bambusového uhlí. Je to možný? Nevím. Prostě měla být nějaká úžasná, je to teda zřejmě korejská kosmetika, jo, made in Korea. Jako nebylo to špatné, ale že by mě úplně přesvědčila, že bych tu masku potřebovala znovu, to teda určitě ne. Nejsem si úplně jistá, kolik stojí, když tak vám sem cenu napíšu někam na obrazovku, ale mám takové tušení, že asi nebude úplně levná. A musím říct, že zase jako, že bych ji prostě potřebovala znovu, to ne, ale to použití bylo příjemné. Tak a náš celovečerní film bude teda pokračovat spotřebovanou dekorativní kosmetikou, respektive dekorativní kosmetikou, kterou už teda vyhazuju, protože ne všechno je úplně spotřebované. No a začnu teda make-upem. Mám tady hned dva make-upy, které jsem teda už vyřadila, protože ji mám poměrně dlouho. A tady u tohohle mám pocit, že už změnil svoji konzistenci. Ten je od značky CoverGirl. Což jsem si teda přivezla z Kanady, ta se u nás běžně neprodává, ale slyšela jsem, že CoverGirl je to samé, co u nás Max Factor a je fakt, že Max Factor má velmi podobný make-up ve stejném obalu. Trošku barevně jinak, ale prostě stejný tvar toho obalu. Takže možná na tom něco bude. Tenhle byl každopádně docela dobrý.
měl takovou střední vyšší krycí schopnost, ale jakože by mě uchvátil tak, že bych bez ní nemohla žít, to zase jako ne. Nicméně fungoval podle mě docela dobře, ale bohužel už ta konzistence není, co bývala. Navíc má doporučenou dobu otevření 12 měsíců a já ho mám určitě delší dobu, takže už se s ním loučím. No a potom tady mám Revlon Colorstay, to je ten jejich super známý make-up. Já jsem teda měla variantu pro suchou a normální pleť v odstínu 150, který mi seděl hezky v zimě. Nicméně ten make-up jako takový mě nenatchnul. Já vím, že super populární je ta jejich varianta na mastnou pleť, který by měl být jako extrémně krycí a mít extrémní výdrž. Ten jsem nikdy neskoušela. Tady tenhle ten mi přišel zase, že měl takovou střední, možná střední vyšší krycí schopnost, ale na té pleti nevypadal moc přirozeně a jako nadšená jsem z ní nebyla. Spotřebovala jsem podle mě tak polovinu a už se mi taky nějak jako nepozdává, takže ho radši dávám pryč. Tak potom tady mám spotřebovaný pudr Master Fix od Maybelline, ten jsem vám ukazovala v takových těch oblíbencích z drogerie. Tohle to je skvělý pudr, myslím si, že možná nejlepší z drogerie, který jsem vyzkoušela. Je teda sypký, takže asi ne každému bude vyhovovat ta forma toho použití, protože přece jenom je s tím trošku víc práce než s klasickým slisovaným pudrem, ale ten efekt je výborný. Skvěle fixuje, skvěle matuje, tu pleť nechává vyhlazenou, takovou jako, jak se říká, photoshopovou. Zároveň nedělá bílé mapy, což některé ty transparentní pudry dělají. Takže tohle je pudr, který si moc ráda koupím znovu, jenom teďka jich mám tolik, že s tím musím trošku jako pohnout tou spotřebou, ale rozhodně na tenhle ten nezapomenu a ráda se k němu znovu vrátím. Tak, pak se zbavuju tady toho konturovacího dua od značky Revolution. Jak můžete vidět, tak ta konturovací barva je prakticky vydřená do mrtě. Ten rozjasňovač taky nebyl špatný, ale nesahala bych po něm určitě jako po samotném produktu, takže to je důvod, proč to dávám pryč. Jinak jako je to zcela jasná kopie Film Bronzing Star od Charlotte Tilbury, si myslím, ale tenhle ten produkt byl fakt jako dobrý. Jasný, na Charlotte Tilbury prostě nemá každý, to je poměrně drahá luxusní značka, takže jako chápu, že tohleto může být velmi oblíbené pro ty, kdo prostě nemají ty finanční možnosti na originál, a musím říct, že ten konturovací pudr byl opravdu suprový. Byl jemně mletý, skvěle se s ním pracovalo, nedělal žádné mapy, žádné flaky, měl takový krásný hnědý studený odstín, nebo spíš do studena odstín, a zároveň ale nedělal takové ty šedivé flaky, což některé jakoby konturovací pudry dělají, protože jsou velmi nepřirozené. Tohle to se fakt jako zapracovalo do pleti krásně. Byla jsem s ním velice spokojená a určitě bych jako neváhala si ho v budoucnu koupit znovu, ale ráda bych vyzkoušela ten originál. Tak znamení toho, že natáčím opravdu dlouho, je, že jsem dostala neskutečnou křeč do nohy. Nicméně snad to ještě nějak vydržím do konce. Máme tady toho ještě docela dost. Tak, posunu se teďka k produktům na oči. Tady mám úplně spotřebovanou tuhletu mikrotušku od Maybelline, tu jste mohli vidět mnohokrát. Já si ji kupuju v odstínu blond, který mi sedí. Je docela dost tmavý, takže pokud jste opravdu jako blondýna, tak možná tohle vám nesedne, ale pokud jste taková střední blondýnka, nebo máte radši tmavší obočí jako blondýnka, anebo máte podobnou barvu vlasů, jako mám já, tak si myslím, že by vám ten odstín mohl sednout. Pak mají podle mě ještě dva tmavší a tohle je podle mě skvělá tuška z drogerie, asi nejlepší poměr cena výkon, co se týče tady těch automatických tužek. Tak a potom mám tady tyhle ty dva produkty od značky NYX. Mám tady tuhletu pomádu v kalíšku a taktéž pomádu ale takové té tubičce. Tyhle ty produkty jsou úplně suchý, takže ty už vyhazuju. Měla jsem je teda nějaký ten pátek, takže už na to asi mají nárok. Oba dva byly v odstínu blond, zase je to odstín, který podle mě sedne těm, kdo mají jako výraznější obočí anebo podobnou barvu vlasů jako já. Bohužel ani NYX nemá teda ještě světlejší odstín, protože si myslím, že opravdu jako blondýnky by možná ocenili ještě o fous světlejší. Ale samozřejmě každému sedí něco jiného. Tyhle ty produkty byly fajn a speciálně tady tenhle ten v té tubě byl prakticky nezničitelný. On teda má na sobě napsané i, že je voděodolný, myslím dokonce, ano, waterproof.
Což bych jako potvrdila. Tohle to je opravdu gel, který podle mě přežije úplně všechno. Já jsem ho hodně často nosila v létě a při cestách do tropických zemí a tam teda přežil úplně všechno. Takže tohle to jako můžu doporučit a zvažuju, že bych si tenhle koupila znovu. Tady ta pomáda nebyla špatná, ale byla docela dost suchá, takže měla tendenci občas dělat cucky, což mě prostě tak jako rozptylovalo. Nepotřebovala bych ji asi znovu. Myslím si, že s tuškama se mi teda pracuje líp, a nebo bych se teda radši koupila tady tenhle ten gel, kdybych chtěla něco takového tekutějšího. Tak nebojte, už se blížíme ke konci. Mám tady čtyři řasenky. Dvě řasenky od značky Essence, Lash Princess Mascara. To mám už po několikáté. Podle mě dělá krásné řasy. Z drogerie je jedna z nejlepších řasenek, kterou jsem vyzkoušela. I jsem ji doporučovala pár lidem a byli spokojení, takže si myslím, že je fajn. Jediné, co v létě, pokud nosíte sluneční brýle, tak se pod nima roztíká. To bohužel ale dělá asi snad každá řasenka, málo která mi teda vydrží v létě pod slunečními brýlemi na očích celý den. Ale jinak byla skvělá a určitě v budoucnu nebudu mít problém si ji koupit znovu. A další řasenka, kterou mám, je Volume Stylist Curl and Hold Mascara, taktéž od značky Essence. Je to tady ta v tom růžovém obalu, myslím si, že ji mají ještě ve fialovém. A ta má podle mě prohnutý kartáček, ale nejsem si úplně jistá. Tahle řasenka nebyla špatná, dělala hezké řasy, ale strašně rychle mi vyschla. Zatímco tady tahle tam mi vydrží úplně normálně ty 3-4 měsíce, tak tahle ta podle mě tak za měsíc, měsíc a půl byla úplně suchá. Takže do budoucna tuhle si asi znovu nekoupím, ale tady tuhle tu úplně klidně. A pokud hledáte nějakou levnou řasenku z drogerie, tak doporučuji se na značku Essence podívat, protože si myslím, že řasenky umí dost dobře. Potom tady mám ještě řasenky od značky Tarte. Mám tady tuhletu Lifted Sweatproof Mascara. Musím říct, že tu jsem teda teďka objevila. Já jsem ji používala trošku loňské léto, pak jsem na ní asi pozapomněla. Tahle ta řasenka nebyla černá, byla taková černohnědá, takže vypadala na očích velice přirozeně, ale já jsem člověk, který má radši výraznější efekt. Takže mě zas jako díky tomu tolik nenadchla. Pokud byste hledali nějakou přirozenou řasenku a na značku Tarte narazili, tak jako nebyla špatná, hezky držela, ale pro mě to prostě nebylo úplně to ono. Co mě naopak docela příjemně překvapilo, byla tady tahle ta Light Camera Lashes Mascara od značky Tarte. Ta je teda taky od značky Tarte. A což je velmi populární řasenka od téhleté značky a musím říct, že řasy dělá opravdu hezké, pročiš je oddělí, dodá objem, dodá délku, takže jako jo, tahle ta byla fajn, ráda jsem ji používala. Na druhou stranu musím říct, že třeba ta od toho Essence dodá délku, dodá objem, prodlouží a rozčiše, takže jako nevím, jestli bych třeba za tuhle tu chtěla znovu utratit plnou částku, ale prostě pokud byste ji chtěli vyzkoušet, někdy na ní narazili třeba za nějakou dobrou cenu, tak mně seděla, mě fakt jako tahle ta vyhovovala, takže to bych doporučit klidně mohla. Tak potom vyhazuju tady tuhle tu Epic Ink Liner od NYXu. Tahle linka byla super a byla super docela dlouho. A potom mi začala dělat to, na co jsem slyšela stěžovat si Lucku Kostečkovou na jejím kanálu, a která teda říkala, že jí to dělala od začátku, a to sice to, že vlastně z těch štětiček nebo nad těma štětičkama začala vytékat ten produkt. Takže potom se to rozpíjelo a dělalo to kaňky, což samozřejmě jako není něco, co chcete, protože většinou si linku děláte, když už máte kompletně celý make-up a nechcete si ho prostě pokazit tím, že vám to udělá kaňku, že jo. Mně to teda ta tuška začala dělat až poté, co jsem ji provezla letadlem. Takže nevím, jestli třeba to nespůsobila nějak ta změna tlaku, protože předtím mi to určitě nedělala, používala jsem ji a jako používala jsem ji ráda. A dokonce si myslím, že jsem ji vychvalovala v nějakém videu, protože fakt se mi používala velice dobře. Má skvělý ten štěteček a dělá i velice hezkou tu černou linku. Ale poté, co teda začala dělat ty kaňky, tak jsem ji musela vyřadit, protože tím pádem se pro mě stala nepoužitelnou. A upřímně řečeno si nejsem jistá, jestli si ji koupím znovu, protože teda právě Lucka vlastně mluvila o tom, že jí to ty kaňky dělalo hned. Takže možná to prostě jsem měla jenom štěstí, že na začátku mi je to nedělalo. Asi se podívám prostě po jiných linkách.
odhazuju asi po dvou použitích, byť už to teda mám doma dlouho, je tady ten Too Faced Lip Injection Glossy, což je teda takový ten lesk, který by vám měl zvětšit rty. Tenhle ten lesk vám rty opravdu zvětší, protože vám natečou tak, že opravdu vypadají větší. Já vím, že někdo to má rád, ale já nevím, co to přesně obsahuje. Jestli to obsahuje nějaké to chili, což se údajně tady do těch zvětšovacích lesků dává. Že dává se buď teda máta, nebo ten peppermint, což ale tolik jako nezvětšuje, spíš to má takový ten divný peppermintový efekt, a nebo se údajně prý do toho dává chili. Já nevím, jestli je to pravda, nevím, co je ve složení tohohle lesku. Každopádně tohleto, když jsem si nanesla na holé rty, tak to způsobilo to, že mi ty rty opravdu jako pálily, bolely a opravdu natekly, ale takovým tím způsobem, že jsem prostě vypadala, jak když si necháte špatně napíchat pusu. Samozřejmě ten efekt nevydržel moc dlouho, já nevím, třeba do hodinky to jako bylo pryč, ale celou dobu to bylo prostě na těch rtech nepříjemné, mě to fakt jako až bolelo, rozhodně to není něco, co si chci dávat na ty a jako zcela upřímně, já bych to prostě nedoporučila, protože sice ten efekt to má, ale podle mě za cenu, která fakt jako za to nestojí. A věřím tomu, že tohle je tak intenzivní, že pokud jste nějaký citlivější na některé látky, tak tohle by vám jako fakt mohlo vadit. Tak a mám tu úplně poslední věc, kterou vyhazuju, a to je tenhle ten štětec, který je od značky Zoeva. Já mám tenhle ten tvar štětců, takový ten tulipánový, strašně ráda. Dělám s tím klasické pudrování, konturování, bronzování, tvářenku, klidně i rozjasňovač, je to pro mě jako, multifunkční štětec. Bohužel tenhle ten strašně ztrácí chlupy a ztrácí je úplně od začátku, takže si nemyslím, že by to bylo tím, že by časem jako povolil. A prostě strašně pelichá a mě to štve, protože pokaždé, když ho použiju, tak na tváři najdu někde nějaký chlup, případně ho nenajdu a pak chodím jako blbec s chlupem na tváři. Takže tím pádem ho vyhazuju, je to 101 Lux Face Definer. Je to skutečně jako originál od Zoevy, ale tenhle ten se jim fakt nepovedl. Přitom mám od nich štětce, které mám strašně ráda a ty vůbec jako nechlupatí, ale tenhle ten jako bych nemohla doporučit. A mám pocit, že jsem i tady na českém YouTube od někoho slyšela, že právě tenhle ten mu taky pouštěl chlupy. Tak nevím, jestli je to tím, že jak je jako huňatý, tak je to nějak méně slisované. No nevím prostě, kde se stala chyba, každopádně tenhle ten musím dát pryč, protože to se fakt nedá použít. Tak přátelé, a dožili jsme se zdárně konce dnešního celovečerního filmu. Pokud jste se dodívali až sem, tak já vám děkuji za vaši výdrž a trpělivost. Určitě mi do komentářů napište, co jste naposledy spotřebovali vy, a případně jestli jste třeba vyzkoušeli některý z produktů, který jsem dneska ukazovala, a jestli máte stejný, anebo třeba úplně jiný názor. Tak a to je pro dnešní video opravdu všechno. Já vám děkuji za vaši trpělivost a výdrž a u dalšího videa se budu těšit opět na viděnou. Ahoj!